Dušánek Mazánek, Dušánek Mazánek, kluk jeden krásný, chlapeček úžasný, krásný to dědeček. Tak Dušán přišel do útulku nemocný, rozčepejřený. On je rozčepejřený pořád, ale on tak už se obnovuje. Dušánek je úžasný. Z čumáčku mu byly vykultivované 3 bakterie zákeřní. On tu rýmečku má tam návratnost, takže on užívá i podpůrné přípravky. A my si myslíme, přátelé, že v případě Dušánka se najede na inhalace, protože nám ty inhalace máme vyzkoušený teďka vlastně v pokoji Maxíčka, kde ty kočičky jsou tam, je tam strašidýlko Kaňka, který inhalují a mají vlastně horní cesty dýchací nemocný a jim ta inhalace pomáhá. Co se týče strašidýlka, je to FLV pozitivní dědeček, je to dědeček bez zoubků, přišel do útulku již jako kastrát a on se přitoulal v té původní lokalitě k hodné paní, která ho začala krmit, ale všimla si, že on je úplně zbožený a tak vyhledala pomoc prostřednictvím útulku a Dušánek se k nám dostal vlastně prostřednictvím zpráteleného útulku a pochází z Berounska. Tam v té vesničce zemřela paní krátce předtím, než se tam začal kocourek objevovat, tak je docela dost možné, že třeba Dušánek patřil oné paní. Netušíme, nevíme. Nicméně chtěla jsem říct, že s kocourkem, byť by byl opravdu velice mazlivý, tak s ním se špatně nakládá na vyšetřovacím stolečku. Proto my jsme i, on přišel s nánosem bahna a zkrátka dobře poškozenou srstí do útulku. My jsme museli velice opatrně, velice obezřetně, krok po krůčku mu ty nánosy sondávat. Co je v případě Dušánka takový vážný, on má útvar v bříšku a samozřejmě, že jsme zvažovali, co a jak dál, má tam útvar, přesvědčili jsme se o tom, že tam něco je v tom bříšku, samozřejmě bez jakýchkoliv vlastně, já nevím, odběrů, že by se kocůrkovi udělala punkce anebo operace, ale to by musel do narkózy a všechno by ho oslabilo, on oslabený je, tak nepřipadá v úvahu, aby jsme ho něčím takovým teďka zatěžovali. Prostě to tam je, kocourek krásně baští a jakmile to nepůjde, tak mu dopřejeme klid, ale v tuhle chvíli nemáme právo vlastně mu brát nějakým způsobem zasahovat do života, brát mu život a tak dále. Tak to zkrátka je. Dušánek je úžasný, velmi vás zdravý, on přibral na váze. Stát se může cokoliv u jakékoliv kočičky a tím, že je FLV pozitivní, tak samozřejmě tam může mít v tom bříšku i lymfu. My nevíme, netušíme. Může to tam být, nemusí, těžko říct. Ocásek má taky takovou štětičku, ale to proto, že ten ocásek byl postupem času vyholený. Dokonce byla plíseň u kocourka Dušánka a my od začátku vždycky cílíme i chytrou houbou, to je přírodně, jak na plíseň, kdy se dělal výzkum plísně, co nejlíp zabírá v srdíčkovém útulku. Dělala se na to i speciální práce, takže zkrátka dobře máme vyzkoušené, že chytrá houba účinkuje a že je to vlastně to nejlepší, co může být. A Dušánek, až se oteplí, my věříme, že všechny ty FLV pozitivní kočičky se mezi tím dají do jakž takž pořádku. A až se oteplí, až bude tepleji, tak půjdou kočičky do výběhu dvojky za kocůrkem, papouškem. Ten tam bude mít zase novou bandičku, nové kamarády. Tak se mějte krásně, děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.